Připraví se CDLku, SK Boxing Praha proti mu Vladimír Hájek. SK Fight pro Strakonice, váha do 91 kg. Regulný pro závěrečné třetí kolo. Zapomínám, počkej, až půjde z ringu. Se netrefí auta. Tak. Borci střed. Klíče předány a v tomto utkání vítězí na body David Mišík. Pokřenkově dáně. Tato váha je teda hodně obsazená. Uvidíme, jestli se dokáže dostat do té základní osmičky
ale je o kruček blíž, bohužel, než Pavel Janda. Pavel Janda si vyzkoušel mistrovství republiky loni, jestli se nepletu,